uplynulých dnech se odehrálo velké množství svatomartinských akcí a bylo možné při nich chutnat nejen oficiální svatomartinská vína, ale i běžná mladá vína ročníku 2021. V sobotu 13. listopadu v jízdárně zámku Lednice se konala tradiční akce Svatomartinský přípitek se svatomartinskou husou. Místní organizace Zahrádkářského svazu pořádají šestý ročník svatomartinského přípitku žehnání vínu. Je to církevní a vinařská jaksi slavnost. Jak napověděl název akce, nejprve přišel na řadu přípitek, při němž vína požehnal místní pan farář. Požehnej nás na přimluvou svatý Martina, Jana a Nešky. A dej, ať toto víno přijmeme jako dár krásný krán. Kulturního programu se ujala místní chasa. Pod vedením stárku předvedla své pásmo. Jde o tradici, která se ujala. Na vystoupení chasy se příchozí mohou těšit každoročně. Je to vlastně nástup, který si dělá i na hody. Udělali jsme vrtěnou, verbuňk a nakonec jsme si zatancovali polku a valčík. Jak náročný byl třeba nácvik? Tak my jsme teď do chasy vlastně přibrali ještě mladší, takže to bylo nové a bylo to už těžší než normálně, takže to bylo fakt těžké. Ke koštování bylo o něco méně víny než v minulých letech, protože letošní čištění se u některých odrůd poněkud protáhlo. Některá mladá vína tak ještě nejsou připravená k veřejné prezentaci. Já teda jsem kdysi chodil na vinařskou školu, ale ty zkušenosti s tím dávno nemám. Víno nevyrábím ani nedělám, ale domnívám se, že je tam příliš mnoho bílkovin. Takže on ten ročník asi byl kvalitní, byl dobrý, jak kde teda v kterých polohách, ale určitě tam některé tyto složky jsou, které se pomalej čistí, o to víno se vyčistí a bude vysoce kvalitní, ale chce to svůj proces, chce to svůj čas. V Lednici se nalévaly výsledky celoroční práce od 5 vinařství a jejich produkty příchozím chutnaly, i když mnozí přiznali, že raději mají vína s delší dobou zrání. No, já mám radši sladší, já totiž víno moc nepiju, takže spíš jenom jako ochutnávám, ale většinou, když jako nějaký, tak piju spíš právě to sladší víno. Dneska máte už první, tak jak vám chutná? Je docela dobrý, no. Je sladší, jak říkám, takže akorát pro mě. My jsme se to vyskytli úplně náhodou při prehliadke hradu, ale přišli jsme sem vlastně na víno a na tu jednoduchou otázku, jednoduchá odpověď, tuto víno ano. Mladý Miller, velmi krásné, svěže, ovocné víno, čiže to nám všetkým asi chutilo najviac. A zeptám se ještě na svatomartinská, třeba čekáváte na nich, nemáte radši třeba už ty vyzrálejší? No, my jsme tu taká skupina, že vyznáváme mladé vína a starší dámy. A takže ty mladé vína nás vždycky poteší a tou svojou svěžostou. Na Slovensku už sa dajú teda môžu predávať od 1.11. a na Moravu sa tešíme na toho Martina, aby sme si tie mladé vína zase užili z iného regionu. Ja sú takový poloviční vinař, ale dá se říct, že jsou zvyklé spíš na ty pozdější vína, ty svatomartinské ještě bývají jakový nedozrálý nebo spíš torčí. Jak zaznělo nejen například v médiích, letošní mladá vína jsou kvalitní. Pochválně o nich mluví nejen laičtí koštující, ale i odborníci. My jsme docela na to zvyklí, že to zrání hroznů a ty millerky se sklízí někde té první dekádě září, takže ten ročník nebyl zas až tak neobvyklý od těch ostatních let a myslím, že krásná jak mladá, tak svatomartinská vína se tady mohou ochutnat a to si myslím, že nejen z našeho vinařství Ano víno, ale už jsem měl tu čest ochutnat vlastně všechna vína tady z celé výstavy a nenašel jsem víno, které bych neměl chuť se znovu napít, což mě strašně moc potěšilo a jenom to odpovídá tomu, co jsem říkal při tom žehnání, že ten letošní ročník, tak jak byl průběh toho roku trošičku posunutý a ten průběh toho září a října, kde bylo málo srážek, byly krásné teplé dny, studené noci, jenom extrémně pomohly tomu vytvořit ten úžasný charakter moravských vín. Návštěvníci mohli ochutnat kromě vína místní společnosti Ano víno, také víno od Chateau Valtice, vinařství Nosrety ze Zaječí, od vína Hnidák z Čejkovic a také od vinařství Fusgrunty z Bulhar. Ledničtí zahrádkáři jim připravili spolu s partnery důstojné prostředí, kde bylo radost ochutnávat. Jestli tě moja milá hlava,
dvora spadne, do dvora šohajový, písneček jeho.